na různých místech světa. Čína, Tibet, Nepál, Indie, Izrael, Vatikán. Má být předáno 9 artefaktů, aby byl nastolen nový řád. Rovnováha mezi mužským a ženským principem. Věk nesobectví, zbližování, lásky. Thriller o boji těch, kteří pravdu hledají, s těmi, kdo pravdu vlastní. Bestseller, srovnatelný s díly Dana Browna a Paula Coelho. Kód 9. Napsal Josef Banán. Vydává knižní klub.